Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u Simiku. Dneska tady máme kouzla. A dneska, co bych určitě chtěla v čem pokračovat, tak bude určitě studování, vaření, zkoušení nových kouzel. A samozřejmě tady s Vendelinem budeme studovat knížky vlastně pro magii. A vlastně bych se trošku chtěla tady rozšířit svoji zahrádku, bych chtěla. A to si myslím, že asi bude plán na dnešní den, dnešní díl bych řekla. A určitě se koukneme opět do světa magie, protože je nový den, tak jestli tam nemají náhodou něco nového. První, co udělám, tak bude zaplatit účty. Jenom 1000, to je nějak málo bych řekla, že poslední dobou tam máme většinou takový strašný dardy, že, že to je až neskutečný. Venda bude hezky číst, já si trošku slovím sluchátka. A Marke, co tady máš ty? My tady máme teda zase Mandragoru, Valerii, Bramboru, Květina smrti, jasný. To ani nevím, tam je roste v zimě, což je za chvilku. Tahle taky v zimě, já tohle mám podzim jaro. A v létě tam nemám nic. Jinak vidíte, že mám podzim, mám 4 ze 7 dnů. A jinak tady asi nic novýho nebudu mít, jenom vlastně rostliny. Rostliny, teda lektvary. Takže s Markem jdeme samozřejmě připravit nakonec. Ne. Budeme experimentovat. A teďka, jestli tam náhodou nemáme ten lektvar, kdy vlastně se učíme rychleji, to bych celkem brala. Naučila všechny recepty na lektvary, který má své úrovni přístup. Počka, tak to se jdem podívat. Teďka, tady máme knihu, že jo. Alchymie, takže ke všem, co máme přístup a potřebujeme větší lektvar nesmrtelnosti, to určitě nikdy nepoužijem. Lektvar mimořádného lichotníka a lektvar včasného oživení. To je jako budu klepat bačkorama a oživí mě to. No, nebudu nad tím asi přemýšlet. Zkusíme spíš čtenou magie. Nikdy nepouštět košťata. Budeme asi prosvědčovat magii. Možná bych to šla dělat ven, kdyby náhodou. A vlastně tady máme citronovník. Já si nejsem jistá, jestli zasazovali jsme ten citronovník, nebo jsme to aspoň sklidili. Máme tady citronovník. Tak pak asi si ho někdy i zasadíme. Ale jdem procvičovat magii. Co Venda, čteš? Jasný, Maky mi volá. Ne, nikoho slavýho nechci vidět zatím. O, Venda nám přečetl knížku. A jde číst znova. Já myslím, že s tím ještě musím chvilku cvičit do práce a musím dělat charisma, což je takový náprd. To si myslím, že je nejtěžší se učit. Teda aspoň to tak vidím já. A jdem si ještě nějaký knížky hezky přečíst. Co tady máme? Tyhle ty nemůžeme číst, protože na to nejsme kouzelníci. Černou čarodějku. To vypadá zajímavě, ale mě úplně nesnáším, jak oni ty knížky takhle pokládají a neumí to uklidit. Hrozný. Hrozný, hrozný, hrozný. Tak jo, Makinka hezky cvičí, možná bychom mohli, jak se jmenoval ten lektvar? Ne, umlazení nechci. Štěstí, potosná mysl. Aha, sakra. Tečkovaná hliněná žába. OK, takže my budeme muset sbírat i žáby. Ale tady máme žáby. Hledat žáby. Tak jo, ještě chvilku kouzli, pak budeme hledat žáby. A, šla hledat žáby. Surfařku, ale já surfařku nechci. Nemáme tady ještě nějaký žáby? Ne, ne, opravdu? Škoda. A, tady máme žáby, ty bogo. A ještě tady máme nějaký keš šalvy, jo, tak si to klidně sklidit šalvy. Leopardí žába. WTF, na co ty žáby? Můžete používat. Třeba se taky budou dát použít na nějaký lektvar. To by bylo celkem zajímavý. Jinak jdem se podívat s Market teda do tý. Vezmem to rovnou přes ten krystál, ať se tam nemusím srcat takovou dálku. Je to na dlouho. Ha, super. Venda vyráží do práce. OK, tak super. Já se možná kouknu se tady na něco. Možná bych šla požádat tuhletu o nějaký přednášky, na čem vyprávět o magii třeba. Se s ní náhodou myslím, že Kámojda.
dost dobrá, myslím, že teďka si to nepamatuju. Vyzvat ke kousenské duelu na duelské louce, dát lektvar. Požádat o lekce dáme, protože si myslím, že to se nám určitě bude hodit. O rituální zbavení moci ne. Požádat o výuku magie, jasně, je, to ne, je, to je moje. Na lektvary, kouzla, ne, možná bychom jí mohli pak, až si pokecá, taky vyzveme na nějaký souboj. Asi bych to tak viděla. Ježišmarja, co dělá? Jo, učí. Sakra, kam si stoupla tady? Tak na blbý místo. Ale mohli bychom jí teda vyzvat na ten duel na louce. O artefakty k přátelskému kostrému k duelu, o vědomosti duelu, o přísady. Dáme přátelský duel. Sice bych to mohla udělat i tady, ale tam je to takový víc dramatické. Takže to uděláme tam. Ona má ještě půlku trvá, to nevadí. Vendelín je v práci, přijde mi až večer, což je fajn a budeme asi pokračovat ve studiu. A podle mě tenhle ten týpek je tady novej, předtím tam byl takový ten silnější, myslím. Takže máme tady novýho mudrce. A asi jo, bych řekla. A už se jdem zeptat, super. Hezky se ptej, pobav se. Kam zase jdeš? Kam jdeš? O své vědomosti se nemůžu dělit jen tak s každým. Nejprve se musíme poznat a já se pak rozhodnu, zda je. Jste to hodna? A kam jsi šla? Tady. Dobře, tak dám jenom. Vždyť jsem chtěla, ale přátelský. Tak dám jenom přátelnický duel. Aha, tak oni nic, tak my jsme to dali. Super. Já jsem ji prohrála, jsem to vůbec nevadí. Ale plus pro mě. Což už za chvilku budeme mít moc další bodík, což tím lípe pro nás. O, tady se nám to hezky naplňuje. Mám silný... mám silný oproti... protihráče bych řekla. Proti soubojníka, nebo chápete mě. Ale... možná tím líp pro nás, že se toho možná víc naučíme. Možná. Neříkám, že určitě. Možná bych měla i najít záchod, jak tak koukám. Nech se ještě duel a jdem hledat záchod, ten je tady. Dobrý. Možná bych se... Simík, co? Prohrála příliš mnoho duelů a proto jí postihla kletba nepříjemných obětí? To je jako fakt? Nevadím. Tak si seženem tady nějakýho soupeře, který je prostě slabý a zvládnem ho. Já vlastně tady mám ještě danou co to je? Makarony, což je super, že když to budete hrát, udělejte si to tam, nemusíte chodit pro jídlo a neskazí se vám to a hezky se najím. Výhoda pro mě. A co, koho bych mohla tam někoho vyzvat do nějaký souboj? Jdem někoho hledat. Třeba tuhle holku, mohla bych. Prej ne, to není kouzelník, ok. Tenhle je moc silnej. Tak, tohodle. Ne, to prej taky ne. Má to tady nejste kouzelníci, ty volko. Tahle to je kouzelník. Aha, já se musím říct představit. Dobře, dám se představit a dáme duelník. Tady duelník. Ne, kouzelník. Ostrý duel. O přísady, o vědomosti. Dáme o vědomosti. Když tak budu blbá jako Tago. Ona mi to... Když prohraju, nevadí. Hej, to je jistý, jak je to tady vidět. Vedu si. Objevila nové kouzlo. Chladus. Vyhráli jsme. Ty jo, my jsme dobrý. Už jsme se i šli vyspat. Ok. Tak chrápej, nechrápej, dobře. Nemáme tady nějaký lektvar na spaní? Lektvar očištění od výhod. Naplnění potřeb. Jo! Všechny potřeby, to by se mi možná i hodilo. Sice potřebuji jenom ten spánek, ale to je lepší něco než nic. Jdem dát nějaký kouzelnický duel ještě někoho. O artefakty. Sice nevím, jaký mám artefakty, ale zkusíme to. Dneska dáme prostě díl o dueli, nebo... Cože, ona to nepřijmula?
No tak to teda ne. Tak dáme něco jiného. Ostrý duel. Tak jo, ta je nějaká namyšlená. Tak dáme tuhletu. Přátelsky se představit nejdřív. A jdem dát duel o ostrý duel. Přijmeš to? A vypadá to, že ne. Dobře. Tak jdem zase za někým jiným. Tahle by to mohla ještě přijmout. Zkusíme ještě jeden duel a půjdeme se podívat na ty obchody. Duel o vědomosti o přísady. Jdem ještě o vědomosti. Oni prostě ten ostrý duel nechtějí. A nevím proč. To je dobrý duel. Jasně, loterie byla strašná, nevadí. Oh, už tu máme růžový. Oh, ne, tak tohle to je těžší. Ta byla nějaká dobrá. Tak kašlem na to. Kašlem na to. Nebudu se strapňovat ještě víc. Budu chtít tady něco? Ani stopa. Mě fakt zajímá, jestli sem se dostanu. Tady asi podle mě nic nenajdu. Protože tady jsem to nějak už vybrakovala. Ale jdem se podívat. Je takový blbý, jak musíte. Sem se jdem podívat a dáme letět sem. Ať jsme rychlejší. Zpomalíme to. Jo, Benda by se mohl sám o sebe starat. Starat se o sebe. Gozanické fám lodem koupit a doufám, že tam bude něco peprného, co ještě nemáme. Máme tohleto? Nevím, ale koupíme to. Nevím, jestli to máme, ale to podle mě tohleto nemáme. Tohleto nemáme. Opravu podle mě máme, tak to nechci. A nekor vzduch. Nevím. Maramorová hůlka. Aha. Tohle začarovenou panenku ještě nemáme. A tyhle taky nevím, takže koupíme to, když tak to prodáme. Přírodní hůlka. Hůlky mám, to nechci. Košťata a krystaly. Přehnané nabití. Kozanecký mob, ten je boží. Tady asi nic a jdem se ještě kouknout sem. A letíme domů. Za Vendou, za mým přítelem. Zombie Karl. Ne, nechcem. Ještě něco jsem chtěla, myslím si, že ne, bych řekla. A jdem se trošku starat i o něj. Super, tohle by se možná mohli zalejt, ale ono to nechce, dobře. Co tady? Převačem se a postříkáme proti škůdcům a prodáme med, asi bych řekla. A to bych asi nechala a jdem se tady podívat na tohle. Fámule výletu máme. Dobře, tak tu prodáme. Kde máme další fámule? Sixa. Tu máme taky. Dobře. Ale samozřejmě tuhle krásnou žlutou nemáme. Tak tu si krásně dám. A ty knížky sem dáme taky. Dáme to rovnou do knihovny a uvidíme, pokud tam budeme mít teda dvě nebo ne. Jdem se podívat. Opravu, tak máme dvě, tak jednu prodáme. Ale jdem si přečíst tuhle, jdem jí studovat. Podle mě ještě nejsme hodni si jí přečíst. Ježišmarja, jak ona má tu čarodějnice, není dost silná, kouzelnice, jasný. Jenže ona je blbý, že všechny knížky jsme jakože přečetli. To je takový napad. Ne, tuhle ne. Tu jsme nepřečetli, ale možná třeba nám to taky nepřijde. Jasný, nejsme dostatečně silní. Tím pádem tady už nic není. Tím pádem bychom museli, nevím, všechno si uklid. Uklid všechny knížky. Je vložit do inventáře, ne. Uklid. Co ty, Vendo? V práci asi v pohodě bych řekla, jasně potřebuje cvičit a to. Jdem se trošku věnovat Vendě a Makince. A nevím jak ani, jak jsou na tom daleko. Ne, já úplně tyhle ty trpaslíky nesnáším, fakt je nesnáším. To už musíte vidět z jiných sérií. To je podle mě nejhorší, co tam může být. A dobře, jdem vařit. Necháme je být. Maky, záchod, možná bys mohla zkusit záchod.
Ale jdem se učit magii. Fámulové kouzelnice, odpojit od fámulové, vyvolat fámulu. To by se mohli zkusit, ale já zkusím nějakou havran, běžnej. Luna. Jdem se projít s něčím, co je normální. Je. A tam to se nám vrátilo, nebo se nám to... To se nám nevrátilo. No nevadí. Jo, už jsem se řekla, že tam něco bylo. Fámule. Zkusíme kouzelnice vyvolat fámuly. Mě zajímá, co to bude. Já je můžu mít všechny, jo. Luna. Hustý. Havran. Můžu s ním něco dělat. Poslat fámuly, přejmenovat fámuly. My máme havrana, takže můžu si je vzít všechny jako do sebe. A má to nějaký účinky. Velký transportál, co to je? Jo, my se můžeme takhle transplantovat. No vidíte, to jsme ještě nedělali. Inferium ne, to hoření. Lahodnus velký. Dáme jenom lahodnus, to nevím, co je. Jídlo, hustý. Ryba z hranolky. A když dám velký lahodnus. Tak to je boží. To je hustý. Jdem se vidět na ty talenty. Co tady my vlastně máme? Úspornou přípravu můžeme mít nebo hledačka kouzelných koulí. A nebo vybíjení. A možná bychom zkusili tohle. Uzemněná magie. Hodně méně. Tak jí napadat. Nebo ne. Úspornou přípravu. Špetka chemie navíc. Mistrně neplechy. Aha, tak to bychom si dali možná pak. Tak tohle je hustý. Máme jídlo zadarmo. Čučte na to, ty. Hustý. To si vyfotím. Hustý. Hele, tak to jdem, sice mně se tam líbí ta takhle, jako, že taková dekorace, ty koule, ale my asi můžeme mít všechny u sebe. Což by bylo fajn, ale. Takový, vypadá to fakt hustě, ale tím pa, počkat. Chci vyvolat, vyvolat fámuly. Můžu jich vyvolat víc. Kam zase jdeš? Je, mně se to. Tak ještě jednou. Fámule, vyvolat fámuly. Sopík. Hustý. S ní asi bude mít stejný kouzla. To je dobrý. Ale možná jdem procvičovat magii, neskrocené. Praktickou magii bychom mohli. Hustý, tak to se mi líbí, jak takhle můžete mít i toho. Vlastně to je něco nového, když se tak vezme teďka. A s Vendou bychom se měli fakt pokročit. My na ní úplně kašlem, to je hrozný. Promiň, Vendo. Se do města něco si užít souhlas. Je, ona už zestárla, už nemá růžový vlasy. Nevadí. Kouzelnický náboj, přihodí nabití magie ještě silný šance na úspěch a střední, že? Objevila nové kouzlo domu s rychlost, co to je? Co to je? Otevřít knihu kouzel. Chladnus, jasně, to jsme služební kus, je, no nevadí. Tak jdem teďka. To můžeme i takhle získat nápoj, vypít lekvár, nezbednou, neskrocenou magii. Možná se půjdeme ještě podívat na magii. Špitoká, mi musíte chvíli dobíjet, jako fakt. Ne, počkat, já myslím, že když jsme na ní klikli, tam něco bylo. Kouzla transa se do kouzelné říše. Takže my se tam můžeme i takhle odčarovat, nevidíte? Takže máme už dva způsoby. Vlastně tři.
A mě strašně zajímá. Jo, tohleto. To nebezpečné nabití, co to vlastně je? Větší možnost selhání. Jasně, voda má... Prostě musíme to asi vychladnout, jestli to tak jako chápu dobře. Nebo špatně. A teďka nevím, už je stará. Jdem si pokecat, jestli mi s tím nepomůže. Požádat o naučení nejsilnějšího nezbytného kouzla. Oh, to chci. Asi je to špatný nápad, ale chcem to. Simík objevila nové kouzlo zpodivnění. Zpodivnění. Keci, počkat, to chci zkusit na nějakýho člověka. Magie, kouzla, zpodivnění. My jsme zelený! My jsme to dali na sebe místo na ní. To já už myslela, že mi umře. Jdem se vykoupat. Možná jdem domů. Se vykoupat. Dejte mi chvilku. Já jsem zelená. Já jsem zelená. Jak to? Jsem se přebila. Chtěla jsem spodivnit jednoho Simíka, spodivila jsem sebe. A teďka mě zajímá, jak to dlouho bude trvat. 3 hodiny. Máte jen dočasně jasný. Fuj, ty kráso. No, to už zkoušet nebudem. Aha, je to hustý, že už víme, co to vlastně... Jdeme zkusit Vendelina spodivnit. Zibzap, zuřivost, chladnost, infirm, okouzlení? Ježiši, ne. Jdem ho spodivnit. Sorry, Vendo, ale jdem tě spodivnit. Zase jsem to já. Ale je to dobrý, to si vyfotím. No, já bych nechala. Já bych to tady nechala a doufám, že se vám to líbilo. Něco nového jsme se naučili, je to vlastně zajímavý a... dobře, foj. A uvidíme, co budeme dělat v dalším díle. Doufám, teďka už fakt slibuju, že v příštím díle se budeme věnovat Vendovi. Fakt přísahám. A doufám, že jste si to užili a mějte se krásně a čus.